No, a já bych tuhle písničku chtěla věnovat svým vnukovi, protože jsme oslavili před pár dny výročí 2 roky. A chtěla bych mu věnovat písničku. A vybrala jsem si takovou melodii známou a poprosila jsem Vaška Tobermana, aby napsal text. Jako aby teda vyznal vaši lásku mýmu klubu. No. Není to zase tak úplně jako divné. No, já jsem to udělal. No, no, ale abyste to pochopili, tak já jsem totiž Vaškovi poslala takový text, aby se něco dozvěděl o našem vztahu, o tom, jak jsme se seznámili a proč mám Vojtu tak ráda. A on si vlastně na základě toho textu do Vojty zamiloval a pak napsal ten text. A abyste se vžili do té písničky úplně jako stejně jak já a Vašek, tak já vám ten text přečtu. Vy se do něj taky zamilujete, do toho Vojty, po tom textu, a pak si prožijete tu písničku všichni se mnou společně, no? Takže teď přečtu ten text. Ticho. Vojta 1. února 2015 jsme oslavili 2 krásné roky výročí. Seznámili jsme se na premiéře jeho absolventského filmu, který byl tak úžasný, že jsem se do něj platonicky zamilovala. Teda do jeho duše samozřejmě. Jenomže jsem v té době byla zadaná a on taky. On byl dokonce čerstvě zamilovaný. Takže neustále opakoval, jak je krásná jeho holka. Koukal na ní jak na svatý obrázek a mě to rozčilovalo. Pak jsme si potkali po čase znova, kvůli natáčení Barování. Vybrala jsem si ho jako režiséra, samozřejmě. To už nebyl čerstvě zamilovaný, dokonce už byl ve fázi prvního rozchodu. A tak jsem se do té platonické lásky ponořila ještě víc. Tak moc, že na společném pracovním obědě jsem z něho byla natolik nervózní, že jsem nebyla schopná vůbec mluvit. Byl to nejhorší a nejdelší oběd v mém životě. Zdálo se, že nemáme žádný společný téma. Dnes už vím. On byl prý úplně stejně nervózní jako já, takže taky nemohl mluvit. Pak se zase na nějaký čas naše cesty rozešly, už jsme se zase neviděli a o sobě nepřemýšleli. Já se snažila postupně na dobro ukončit můj vztah. Těšila jsem se, že se budu po 5 letech konečně sama. Užiju si tu svobodu a nezávislost, budu zlobit a chodit do barů, tancovat s kamarádkama a vodit si kluky domů, jak se mi zachce. Jenže jsem šla na první večíře a potkala Vojtu, nezadanýho, který si tam zrovna hledal píchání. No a suverénně si odvedl mě. Tohle radši přeskočím. A od té doby jsme de facto non-stop spolu. Už si i dokonce máme co říct. No. A teď o tom, jak ho mám ráda, jo? Mám ráda jeho mozek, který se prakticky nezastaví. Poletuje si myšlenkama neustále po vesmíru a vypráví mi o tom. Mám ráda jeho příběhy a vymyšlené teorie na svět. Je roztomilý, jak bych chtěl přijít světu na kloub. Celý ho usmířit, všechny nakrmit a všem dát práci. Dělám si z něho legraci, že je duší komunista. A on mi dává za pravdu. Ale je to hodný komunista a myslí to dobře. Je srandovní, když chodí v puntíkatých podkolenkách a trenýrkách se stejně směšným vzorem. Stojí na těch hubeňových nožičkách, o kterých někdy pochybuju, že ho můžou vůbec unést. Ale on na nich dokonce umí i krásně tančit. A poskakovat. Když se rozčiluje, poskakuje skoro jak na trampolíně a vůbec to nevyvolává respekt. Pořád se ale usmívá a má ze všeho radost. Asi taky četl ty 4 dohody. No, prostě celou svojí bytostí rozesmívá mě a proto mám tak ráda. Původně se těšil na hříšek,
chtěl si naplnit jen pelíšek. A doteď můj je Vojtíšek Moravec. Že ho miluju, je jasná věc. A radši bych přišla o palec. Můj nejdražší je Moravec. Chtěl by nakrmit celý svět, všem práci dát. Chtěl by říkat mi tisíc let, jak mám mě rád. Vojto můj, těch dalších tisíc let při mě stůj, klidně lásku naší režíruj a zůstaň svůj, ty Vojto můj. Mezi hra, teď čas na to, aby si dal Vojtovi pusu. Zůstaň svůj a zůstaň můj.